Nepřepínej mi to z toho fotbalu. Ale já si chci koukat na ulici. Si otevři okno a koukej se na ulici z okna. Na rozdíl od tebe celý den prosedím u pracovního stolu. S nákupem zničená přicházím domů, žehlím, myju, vařím, peru, sleduju jen seriály bez příběhu. Vychovávám taky naši malou dceru, má furt depky a kazí nám to atmosféru. A ty se tu v obýváku na gauči válíš, bacha, ať se tím chlemtáním piva neunavíš. Co ty si tady budeš stěžovat, to já jsem ten, kdo musí tvrdě pracovat. A radši se podívej na naši dceru, tráví svůj čas sledováním youtuberů. Nechte toho a radši mi kupte novej iPhone. V kapse mám 2 roky starý, tak to pardon. Každá spolužačka už má od panděry korálek, já dostanu maximálně pro panenky kočárek. Tobě se nelíbil? Mami, je mi 16, co myslíš? A co ty, synu? Šibový korálky, nezájem. Předražený iPhone, nezájem. Číst si doma knížky? Nezájem. Figurky ze salámu, nezájem. Hloupý seriály, nezájem. Kdo se vyhrál fotbal? Nezájem. Čeští youtubeři, nezájem.